Nakladatelství Jan Melville Publishing uvádí audioknihu Davida Sinclaira a Matthewa díla Laplanteho Konec stárnutí. Proč stárneme a proč už nemusíme? Čte Borek Kapitanček. Hudba, režie a zvuk Michal Kurfirst. Mé babičce Veře, která mě naučila vidět svět takový, jaký by mohl být. Mé matce Dajáně, která se o své děti starala víc než sama o sebe. Mé ženě Sandře, která je mým bezpečným přístavem. A mým prapravnou čatům. Těším se, až se s vámi setkám. Schémata, obrázky, tabulky a grafy do audioknihy převést neumíme. Abyste o ně nepřišli, najdete je v doprovodných materiálech k audioknize na www.melville.cz lomítko konec pomlčka stárnutí. Poslech této audioknihy se může zdát zprvu náročný. Především její první polovina, ve které autor popisuje jednotlivé výzkumy a postupy, které jsou důležitým základem pro tvrzení v dalších kapitolách. Pokud však vydržíte, dozvíte se, že stárnutí lze nejenom zpomalit či zastavit, ale dokonce i zvrátit. Úvod. Babiččina modlitba. Vyrůstal jsem na okraji Buše. Místo dvorku jsem měl na hraní 40 hektarů lesa. Ve skutečnosti byl ale les mnohem rozlehlejší. Táhl se kam až moje dětské oči dohlédly a mě nepřestávalo bavit se v něm toulat. Chodil jsem po něm křížem krážem a zkoumal ptáky, hmyz i plazy. Co jsem našel, to jsem rozebral. Neustále jsem měl zamazané ruce. Naslouchal jsem zvukům divočiny a zkoumal jsem, odkud přicházejí. A hrál jsem si. Klasky jsem měnil v meče a kameny v pevnosti. Lezo jsem po stromech, houpal jsem se ve větvích, sedával jsem na okraji strmých srázů a skákal jsem z míst, odkud jsem pravděpodobně vůbec skákat neměl. Představoval jsem si, že jsem astronautem na vzdálené planetě nebo lovcem na safari. Pro zvířecí posluchače jsem pořádal operní představení. Kuhuji. Hulákal jsem na ně. V jazyce původních obyvatel kmene Kuring Guy to znamená: Pojď sem. Nic z toho, co jsem podnikal, samozřejmě nebylo nikterak výjimečné. Stejnou touhu po dobrodružství, náklonost ke zkoumání a fantazii zažívala i spousta dalších dětí ze severních předměstí Sydney. Od dětí se to očekává. Chce se po nich, aby si takhle hráli. Samozřejmě, ale jen dokud nezačnou být na podobné věci moc velké. Pak se po nich chce, aby chodili do školy. Pak, aby chodili do práce. Aby si našli partnera. Našetřili peníze. Koupili dům. Protože znáte to. Čas běží. První, kdo mi řekl, že se dá žít i jinak, byla moje babička. Vlastně mi to ani neřekla. Spíš mi to ukázala. Vyrostla v Maďarsku, kde prožila bohemská léta. Koupala se v chladných vodách balatonu a toulala se po horách na jeho severním pobřeží poblíž prázdninového letoviska plného herců, malířů a básníků. V zimě pomáhala v jednom hotelu v Budínských horách, dokud ho nezabrali nacisti, a neudělali z něj ústřední velitelství svých jednotek Schutzstaffel, neboli SS. Deset let po válce, na počátku sovětské okupace, začali komunisté zavírat hranice. Matka mé babičky se tehdy pokusila utéct do Rakouska. Chytili ji, zatkli a odsoudili na dva roky vězení. Krátce poté zemřela. Za maďarského povstání v roce 1956 psala babička protikomunistické letáky a rozdávala je na ulicích Budapešti. Povstání bylo rychle potlačeno a sověti začali zatýkat. Do vězení šly tisíce dizidentů. Babička se rozhodla vzít syna, mého otce, a utéct s ním do Austrálie, protože to bylo nejdále, kam se mohla z Evropy dostat. Do Evropy už se nikdy nevrátila, ale svého bohemského způsobu života se nevzdala. Byla prý jednou z prvních australských žen, co si troufli vyjít ven v bikinách a vyhnali ji za to z pláže Bondy Beach. Několik let žila úplně sama na Nové Gvineji, která je i dnes považována za jedno z nejdrsnějších míst naší planety. Přestože babička pocházela z rodiny aškenáckých židů a dostalo se jí luteránské výchovy, smýšlela zcela sekulárně. Místo odříkávání odčenáše jsme si doma četli básničku z knížky anglického spisovatele Alana Alexandra Milnea Teď je nám šest. Jejíž závěrečné verše znějí Teď však je mi šest a co vím, to už vím. Asi už navždy zůstanu šestiletým. Předčítala nám ji znovu a znovu. Šest podle ní byl ten nejlepší věk a ona se sakra snažila si za všech okolností zachovat ducha a úžas šestiletého dítěte. Nesměli jsme jí říkat babičko, dokonce ani když jsme byli s bratrem ještě úplně malí. Nelíbilo se jí ani maďarské oslovení náť mama, ani baby, nebo podobné zdrobnělé výrazy. Jak pro nás kluky, tak pro všechny ostatní byla zkrátka Vera. Vera mě naučila řídit. Přesněji řečeno přijíždět z pruhu do pruhu podle toho, jaká zrovna v rádiu hrála hudba. Kladla mi na srdce, abych si užíval mládí, abych si ten pocit řádně vychutnal. Tvrdila, že dospělí vždycky všechno jenom skazí. Nevyrůstej z toho, říkala mi. Nikdy nesmíš vyrůst. Po šedesátce i po sedmdesátce byla pořád, jak se říká, mladá duchem. Popíjela s rodinou a přáteli víno, ráda si dala dobré jídlo, vyprávěla zábavné historky, pomáhala chudým, nemocným a méně šťastným, dirigovala neviditelné orchestry, bavila se dlouho do noci. Podle obecně uznávaných měřítek se to dá považovat za dobře prožitý život. Jenže čas opravdu běžel. Kolem 85. Zvery zbýval už jen stín jejího dřívějšího já a na závěrečných deset let jejího života se nedívalo hezky. Byla slabá a nemocná. Pořád v sobě měla dost moudrosti, že mě donutila oženit se s mou snoubenkou Sandrou, ale už ji nebavilo poslouchat hudbu a téměř nevstávala z křesla. Život, kterým dřív překypovala, byl ten tam. Ke konci už se vzdala veškeré naděje. Takhle to prostě chodí, říkala mi. Zemřela ve 92 letech. Podle našich naučených měřítek prožila dobrý a dlouhý život. Čím víc jsem o tom ale přemýšlel, tím víc mi docházelo, že její skutečná osobnost byla tou dobou již hezkých pár let mrtvá. Stáří se může zdát daleko, ale konec života jednou potká každého z nás. V okamžiku, kdy vydechneme naposledy, začnou naše buňky volat po kyslíku, nahromadí se toxiny, vyčerpá se chemická energie a nastane rozpad buněčných struktur. Za pouhých pár minut budou veškeré naše vědomosti, všechna moudrost, všechny drahé vzpomínky i veškerý náš budoucí potenciál nenávratně pryč. Vlastní zkušenost s tím vším jsem získal, když umírala moje matka Diana. Byl jsem u ní se svým otcem a bratrem. Díky bohu zemřela rychle. Příčinou bylo nahromadění tekutiny v jediné plíci, co jí zbývala. Jednu chvíli jsme se spolu smáli nad mým vzpomínkovým projevem psaným po cestě ze Spojených států do Austrálie a v zápětí se svíjela na posteli, lapala podechu, který už jí nemohl dodat dostatek kyslíku a zírala na nás se zoufalstvím v očích. Naklonil jsem se k ní a šeptal jí do ucha, že byla ta nejlepší máma, jakou jsem si mohl přát. Za pár minut už zanikaly její neurony a s nimi nejen vzpomínka na má poslední slova, ale i všechny ostatní vzpomínky. Vím, že někteří lidé zemřou pokojně. Smrt mé matky však pokojná nebyla. V těch několika okamžicích se z osoby, která mě vychovala, proměnila v roztřesenou, dusící se hromadu buněk, zápasících o poslední zbytky energie na úrovni samotných atomů. Hlavou se mi honilo jen, člověku nikdo neřekne, jak umírání vypadá. Proč nás na to nikdo nepřipraví? Jen málo kdo proskoumal smrt tak dopodrobná jako dokumentarista Claude Lanzmann, jenž se věnoval problematice holokaustu. A z jeho hodnocení, nebo by se spíš slušelo říct varování, jde mráz po zádech. Každá smrt je násilná, prohlásil v roce 2010. Přestože si rádi malujeme obrázek starého otce, který zemře poklidně ve spánku, obklopen svými nejdražšími, přirozená smrt neexistuje. Tomu já nevěřím. Děti sice násilnost smrti nechápou, ale její tragičnost jim dochází v překvapivě raném věku. Už jako čtyřleté či pětileté vědí, že smrt existuje a je nezvratná. To poznání pro ně představuje otřes, oživlou noční můru. Nejprve se většina dětí uklidňuje představou, že určité skupiny lidí umřít nemohou. Rodiče, učitelé, oni sami. Mezi pátým a sedmým rokem ale všem dětem dojde, že smrti se nevyhne nikdo. Všichni členové rodiny jednou umřou. Všechna zvířátka, všechny rostliny, všechno, co mají rády. I oni sami. Pamatuji si, jaké to bylo, když jsem si to sám poprvé uvědomil. A taky si velmi dobře pamatuji, jak si to uvědomil náš nejstarší syn Alex. Tati, ty tady nebudeš navždycky? Bohužel ne, odpověděl jsem. Alex z toho měl několik dní záchvaty pláče. Pak ho to přešlo a už se mě na to nikdy nezeptal. Onu tragickou myšlenku brzy odsuneme do vzdálených zákoutí našeho podvědomí. Když se zeptáte dětí, jestli se bojí smrti, většinou vám řeknou, že na ní nemyslí. Vyptáváte-li se jich dál, odpoví, že je to nezajímá, protože se to stane až za hodně dlouho, až budou staré. Tento pohled si většina z nás udrží až do věku po padesátce. Smrt nám zkrátka připadá příliš smutná a paralyzující na to, abychom se jí zaobírali každý den když si ji konečně uvědomíme, často už bývá pozdě. Zastihne-li nás nepřipravené, může to být zničující. Publicistce New York Times Robin Merens Henigové se hořká pravda o smrtelnosti zjevila až ve vyšším věku, poté, co se stala babičkou. Pod všemi těmi úžasnými chvílemi, jichž se vám poštěstí zúčastnit a radovat se z nich, píše, se skrývá vědomí, že život vašeho vnoučete bude tvořit dlouhá řada narozenin, kterých se nedožijete. Přemýšlet nad smrtelností svých blízkých dřív, než se s ní skutečně setkáme, chce odvahu. A ještě více odvahy vyžaduje hloubání nad smrtelností vlastní. Mě jako první přiměl sebrat odvahu k takovému zamyšlení komik a herec Robin Williams v roli Johna Keatinga, učitele a hlavního hrdiny z filmu Společnost mrtvých básníků. V jedné scéně ukazuje svým náctiletým studentům vybledlou fotografii chlapců, kteří jsou už dávno mrtví. Ani se od vás moc neliší, že ne? Ptá se Keating. Nezdolní, stejně jako vy. Oči plné naděje. Vidíte, pánové? A tihle hoši teď čichají k fialkám ze spodu. Keating chlapce nabádá, aby se naklonili blíž a vyslechli si poselství ze záhrobí. Sám stojí za nimi a tichým, mrazivým hlasem šeptá Karpe, karpe diem. Užívejte dne, hoši, ať je váš život nevšední. Ta scéna mě nesmírně zasáhla. Nebýt toho filmu pravděpodobně bych nenašel potřebnou motivaci stát se profesorem na Harvardu. Ve svých 20 letech jsem konečně slyšel někoho jiného říkat to, co mě jako malého učila babička. Přispěj svým dílem k nejlepší možné podobě lidstva. Nesmíš promarnit ani jediný okamžik. Užívej si mládí a drž se ho, dokud můžeš. Bojuj za ně. Bojuj za ně. Nikdy za ně nepřestávej bojovat. Jenže my, místo abychom bojovali za mládí, bojujeme o život. Mám-li být konkrétnější, bojujeme se smrtí. Náš živočišný druh dnes žije mnohem déle než kdy dřív. Neznamená to ale, že by žil mnohem lépe. Ani zdaleka ne. V uplynulém století se nám podařilo získat více let, ale ne více života. Aspoň ne života, který by stál za to žít. Většina z nás si proto při představě, že bychom se měli dožít stovky, řekne: Chraň Bůh! Víme totiž, jak ty poslední roky života obvykle vypadají, a málo kdo v nich spatřuje něco lákavého. Plicní ventilace a tuny léků, zlomeniny krčku a plenky, chemoterapie a ozařování, operace a další operace. Nemluvě o tom, kolik peněz to všechno stojí. Umíráme pomalu a bolestně. V bohatých zemích lidé v posledních deseti i více letech svého života nezřídka trpí jednou nemocí za druhou. Považujeme to za normální. A protože střední délka života stále roste i v chudších zemích, čeká podobný osud miliardy dalších lidí. Jak poznamenal chirurg Atul Gavandy, úspěšným prodlužováním lidského života jsme ze smrtelnosti udělali medicínskou záležitost. Ale co kdyby to tak nemuselo být? Co kdybychom mohli zůstat déle mladí? Ne o pár let. Ale o celá desetiletí. Co kdyby se ty poslední roky tak zoufale nelišily od let, jež jim předcházela? A co kdybychom tím, že zachráníme sami sebe, dokázali také zachránit svět? Šest nám už asi nikdy nebude. Ale co třeba 26 nebo 36? Co kdybychom si dovedli déle hrát jako děti a nedělali si tak brzy starosti s věcmi, které musí dělat dospělí? Co kdybychom do období dospívání nemuseli nadspat tolik věcí na jednou? Co kdybychom po dvacítce nebyli tolik pod tlakem? Co kdybychom si po třicítce a čtyřicítce nepřipadali jako ve středním věku? Co kdybychom po padesátce měli chuť začít znovu a nenašli jediný pádný důvod, proč by to nešlo? Co kdybychom se po šedesátce netrápili myšlenkou, že tu po nás nic nezbude, ale naopak něco začínali budovat? Co kdybychom si nemuseli dělat starost s tím, že čas běží? A co kdybych vám řekl, že brzy, a to velmi brzy, nebudeme muset? No, tak vám to tedy říkám. Mám to štěstí, že se po 30 letech hledání pravdy o biologii člověka nacházím ve výjimečné pozici. Kdybyste mě chtěli navštívit v Bostonu, nejspíš byste mě našli v mé laboratoři na Harvard Medical School, kde působím jako profesor na katedře genetiky a jeden z ředitelů centra Paula F. Glena pro výzkum biologických mechanismů stárnutí. Kromě toho vedu šesterskou laboratoř na mé Alma Mater, Univerzitě Nového Jižního Walesu v Sydney. Týmům vynikajících studentů a postdoktorandů se v mých laboratořích podařilo urychlit i odvrátit stárnutí modelových organismů a ve špičkových vědeckých časopisech publikovat studie, které patří k nejcitovanějším v oboru. Jsem také spoluzakladatelem časopisu Aging, kde mohou vědci zveřejňovat své poznatky týkající se jednoho z nejpodnětnějších a nejvíce zrušujících témat dneška stárnutí. Rovněž jsem stál u zradu Academy for Health and Lifespan Research, Česky Akademie pro výzkum zdraví a délky života, skupiny 20 nejvýznamnějších světových odborníků na stárnutí. Ve snaze zajistit svým objevům praktické využití jsem pomáhal rozběhnout několik biotechnologických společností a v několika dalších jsem předsedou vědecké rady. Tyto společnosti spolupracují se stovkami špičkových vědců z nejrůznějších oborů, od výzkumu původu života přes genomiku po farmacii. O nových objevech z mých laboratoří samozřejmě vím už celé roky před jejich zveřejněním, ale díky uvedeným kontaktům se s předstihem dozvídám také o spoustě dalších převratných objevů. Někdy takový předstih činí i 10 let. Nejbližší minuty audioknihy vám poslouží jako vstupenka do zákulisí a lístek do první řady. Díky skutečnosti, že mi byl v Austrálii udělen ekvivalent rytířského řádu a vzal jsem na sebe úlohu prostředníka mezi vědci, politiky a podnikateli, trávím poměrně hodně času informováním významných politiků a podnikatelů po celém světě o tom, jak se mění náš pohled na stárnutí a co to znamená pro další vývoj lidstva. Mnohé z našich vědeckých poznatků jsem aplikoval na svůj vlastní život, stejně tak řada mých příbuzných, přátel a kolegů. Výsledky, samozřejmě nutno poznamenat, že naprosto neoficiální, jsou povzbuzující. Je mi 50 a připadám si jako dítě. Moje žena a děti vám potvrdí, že se tak taky chovám. K tomu patří i moje zvědavost. Rád do všeho strkám nos. Australané mají pro takového člověka výraz sticky beak, lepkavý zobák, možná podle australských flétňáků a jejich zvyku klovat do víček lahví s donášky mléka před domem, aby se dostali k jejich obsahu. Kamarádi ze střední si země pořád utahují, že kdykoliv k nám přišli na návštěvu, něco jsem rozebíral. Kuklu můry, co jsem doma našel, pavoučí hnízdo ze stočeného listu, starý počítač, tatínkovo nářadí, auto. Šlo mi to dost dobře. Jenom se mi nedařilo dávat ty věci zase dohromady. Nedokázal jsem se smířit s tím, že bych nevěděl, jak něco funguje, nebo kde se to vzalo. Nedokážu to dodnes, ale dneska už za to aspoň dostávám zaplaceno. Dům, kde jsem vyrůstal, stojí na skalnatém úbočí. Pod ním teče řeka, která se vlévá do zálivu Port Jackson. Arthur Philip. První guvernér Nového Jižního Walesu zdejší údolí proskoumal v dubnu roku 1788. Bylo to pouhých pár měsíců poté, co se svou první flotilou tvořenou námořníky, trestanci a jejich rodinami založil kolonii na pobřeží nejkrásnějšího a nejrozlehlejšího přístavu na světě, jak sám řekl. Největší zásluhu na tom, že se ocitl právě zde, měl botanik Sir Joseph Banks který k australskému pobřeží připlul o 18 let dříve s kapitánem Jamesem Cookem na jeho cestě kolem světa. Banks se do Londýna vrátil se stovkami vzorků rostlin, jimiž chtěl ohromit své kolegy, a jel se přesvědčovat krále Jiřího III., aby na nově objeveném kontinentu zřídil britskou trestaneckou kolonii. Ideálním místem pro ně měl být, nenáhodou, botanický záliv na pobřeží Cape Banks. Usadníci z první flotily brzy zjistili, že v zálivu navzdory lákavému pojmenování chybí zdroj pitné vody a tak dopluli až do dnešního zálivu Port Jackson, kde našli jednu z největších řek světa. Bohatě rozvětvený hluboký tok vznikl po skončení poslední doby ledové, kdy soustavu řeky Hawkesbury zaplavila stoupající hladina moře. Ještě před svými desátými narozeninami jsem vyskoumal, že řeka za naším domem teče do Middle Harbour, který je součástí zálivu Port Jackson. Vadilo mi ale, že nevím, kde ta řeka pramení. Nutně jsem potřeboval zjistit, jak vypadá začátek řeky. Vydal jsem se proti proudu, u prvního soutoku jsem odbočil doleva, u dalšího doprava a tak dále. Tímto způsobem jsem se promotal skrz několik předměstí. Soumrak mě zastihl mnoho kilometrů od domova, za posledním kopcem na obzoru. Musel jsem poprosit nějakého cizího člověka, aby mě nechal zavolat matce, ať si pro mě přijede. I po takovém dobrodružství jsem zkoušel putovat proti proudu ještě několikrát, ale nikdy jsem se k pramenům nepřiblížil. Selhal jsem, stejně jako selhal španělský obyvatel Floridy, Juan Pons de Leon, při hledání pramene věčného mádí. Od jakživa jsem toužil pochopit, proč stárneme. Jenže najít zdroj takhle složitého biologického procesu se podobá hledání pramene řeky. Není to jednoduché. Pátrání mě vedlo různými odbočkami doleva i doprava a byly dny, kdy jsem se chtěl na všechno vykašlat. Ale vytrval jsem. Cestou jsem objevil řadu přítoků, ale také jsem možná našel pramen. V následujících minutách vám představím nový pohled na otázku, proč se stárnutí objevilo a jak zapadá do mé informační teorie stárnutí. Prozradím vám rovněž, proč jsem začal stáří považovat za nemoc, nejrozšířenější ze všech. Nemoc, která se nejen může, ale také by se měla agresivně léčit. Tím uzavřu první část této audioknihy. V části druhé vám kromě nově vyvíjené léčby popíšu konkrétní kroky, které můžeme podniknout hned teď a jimiž můžeme stárnutí zpomalit, zastavit nebo zvrátit. Mohli by přinést konec stárnutí v podobě, na niž jsme zvyklí. Samozřejmě si přitom plně uvědomuji, co by konec stárnutí v podobě, na niž jsme zvyklí, mohl znamenat. V části třetí proto rozeberu možné scénáře, k nímž by takový převrat mohl vést a navrhnu představu budoucnosti, k níž můžeme vzlížet s nadějí. Svět, ve kterém cesta k delšímu životu povede přes prodlužování zdravé délky života, tedy času stráveného bez nemocí či invalidity. Spousta lidí vám řekne, že to jsou báchorky, mající blíž ke knihám H.G. Wellse, než k dílu Charlesa Roberta Darvina. Takový názor zastávají i někteří ohromně chytří lidé. Někteří z nich dokonce dost dobře rozumějí biologii člověka a mají můj velký respekt. Tihle lidé vás budou přesvědčovat, že se náš život vinou moderního životního stylu zkracuje. Budou tvrdit, že se stovky patrně nedožijete a stejně tak se k této metě nepřiblíží ani vaše děti. Řeknou vám, že na základě vědeckých poznatků a podle všech předpokladů rozhodně není pravděpodobné, že byste narozeniny oslavila vaše vnoučata? A kdybyste se přece jen té stovky dožili, asi se jí nedožijete ve zdraví a rozhodně tu nebudete o moc déle. A pokud by přesto všechno někdo lidem zaručil delší život, bylo by to podle nich to nejhorší, co by se téhle planetě mohlo stát. Člověk je největší nepřítel. Pro všechna tato tvrzení mají důkazy. Důkazem je vlastně celá historie lidstva. Samozřejmě uznají, že se nám postupně, kousek po kousku, tisíciletí za tisíciletím, dařilo prodlužovat průměrnou délku lidského života. Zpočátku se většina lidí nedožila čtyřicítky, ale později už byl tento věk zcela běžný. Pak se většina lidí nedožila padesátky. Později už se padesáté narozeniny slavily často. Poté se většina lidí nedožila šedesátky. Později už ale existovala šedesátiletých celá řada. Když se to vezme kolem a kolem, průměrná délka života narůstala zároveň s tím, jak čím dál víc lidí získávalo přístup ke stálým zdrojům potravy a čisté vodě. Průměr se přitom zvedal především od spodu. Umíralo méně dětí a kojenců, takže se střední délka života natahovala. Tak vypadá prostá matematika lidské úmrtnosti. Přestože se však průměr posouval nahoru, hranice se nehýbala. Existují historické záznamy o lidech, co se dožili stovky a možná tu vydrželi ještě o pár let déle. Jen velmi málo z nich se však dožilo 110 let. 115 nedosáhl skoro nikdo. Do dnešního dne se na planetě vystřídalo už více než 100 miliard lidí. Víme však pouze o jedné ženě, která údajně žila déle než 120 let. Pocházela z Francie a jmenovala se Jean Kalmentová. Většina vědců je přesvědčena, že zemřela v roce 1997 ve věku 122 let, ale je také docela dobře možné, že se za ní od jisté doby začala vydávat její dcera, aby se vyhnula placení daní. Vlastně ale na tom, jestli se skutečně dožila tak požehnaného věku, nezáleží. Víme o hrstce lidí, co žili skoro stejně dlouho, ale většina z nás. Přesněji 99,98% zemře ještě před stovkou. Lidé pak logicky tvrdí, že sice můžeme nadále zvyšovat průměr, ale s hranicí nejspíš nehneme. Posouvat věkovou hranici myší nebo psů jim připadá snadné, ale u člověka je to něco jiného. Už takhle prostě žijeme příliš dlouho. Nemají pravdu. Nemluví o tom, že je rozdíl mezi posouváním délky života a prodlužováním vitality. Dokážeme obojí. Jenže udržovat lidi naživu ještě desítky let poté, co nad jejich životem převzala vládu bolest spolu s nemocemi, slabostí a nepohyblivostí, nemá smysl. Máme před sebou prodlužování vitality, takže život bude nejen delší, ale také aktivnější, zdravější a šťastnější. Čeká nás to dřív, než si většina lidí myslí. Až dnes narozené děti dosáhnou středního věku, možná už Žán Kalmentová dávno nebude patřit do stovky nejstarších lidí všech dob. A na přelomu příštího století se o člověku skonavšímu ve 122 letech možná bude říkat, že prožil naplněný, i když nepříliš dlouhý život. 120 let možná nebude extrém, ale norma, takže tomu ani nebudeme říkat dlouhověkost. Takový věk budeme zkrátka nazývat životem a budeme se smutně ohlížet za minulostí, kdy tomu tak nebylo. Kde je horní hranice? Podle mého názoru žádná není. Souhlasí s tím i mnoho mých kolegů. Neexistuje žádný biologický zákon, který by říkal, že musíme stárnout. Lidé, co něco takového tvrdí, nevědí, o čem mluví. Pravděpodobně máme ještě hodně daleko ke světu, v němž by smrt byla něčím výjimečným, ale už brzy ji budeme umět odsouvat dál a dál do budoucnosti. Vlastně se dá říct, že je tohle všechno přímo nevyhnutelné. Máme na dohled delší a zdravější život. Je pravda, že celá historie lidstva naznačuje pravý opak. Věda zabývající se prodlužováním života v tomto konkrétním století však říká, že slepé uličky, na něž už jsme narazili, jsou špatnými rádci. Není vůbec lehké si aspoň trochu představit, co to bude znamenat pro náš živočišný druh. Za celé miliardy let naší evoluce jsme se na to neměli jak připravit. A právě proto je tak snadné, ba dokonce lákavé věřit, že to prostě nejde. Přesně to si ale lidé mysleli i o létání. Ovšem, jen do chvíle, než se někdo zvedl a uskutečnil první let. Bratři Vrajtové už mají za sebou úspěšný let kluzákem nad písečnými dunami v Kitty Hawk a jsou zpět ve své dílně. Svět se brzy změní. A stejně jako v době před památným 17. prosincem roku 1903, to většinu lidí vůbec nezajímá. Nikdo si tenkrát zkrátka nedovedl představit, jak by takový řízený let s pohonem mohl vypadat. Tudíž to všichni brali jako bláznivou představu, výplod fantazie teoretický výmysl jenže oni skutečně vzlétli a od té chvíle už nic nebylo jako dřív nacházíme se na podobné historické křižovatce něco co dosud vypadalo jako výplod fantazie se stane skutečností nadchází doba v níž lidstvo přepíše hranice možného a v níž přestane platit dosavadní nevyhnutelnost Skutečně přichází čas znovu definovat, co znamená být člověkem. Tohle totiž není jen začátek revoluce. Je to začátek evoluce. Ještě než vám představím, co víme, co se dozvídáme a kam míříme, musím připomenout, že v době, kdy posloucháte tuto audioknihu, už může být věda mílovými kroky daleko od toho, co vám budu povídat. Pamatujte, prosím, tedy na to, že když mluvím o stavu jednotlivých výzkumů a známých faktech, mluvím o době, kdy vznikal text, jež byl podkladem pro tuto audioknihu. Část první. Co víme? Minulost. První kapitola. Viva Primordium. Představte si planetu, která se velikostí podobá té naší, ale kolem své osy se otáčí o něco rychleji, takže tu den trvá přibližně 20 hodin. Pokrývá ji mělký oceán slané vody a nemá žádné kontinenty, co by stály za řeč. Nad hladinu pouze tu a tam vykukují řádky černých čedičových ostrovů. Její atmosféru tvoří jiná směs plynů než tu naši. Představuje vlhkou, jedovatou přikrývku složenou z dusíku, metanu a oxidu uhličitého. Není tu žádný kyslík, ani život. Tahle planeta, totiž naše vlastní planeta před čtyřmi miliardami let, byla nelítostným místem připomínajícím peklo. Žhavé a vulkanické, nabité elektřinou, bouzlivé. To se ale brzy změní. Kolem horkých průduchů rozesetých po jednom větším ostrově se začínají tvořit jezírka vody. Všechny povrchy pokrývají organické molekuly, které přiletěly na hřbetech meteoritů a komet. Dokud budou spočívat na suchých sopečných horninách, zůstanou zkrátka molekulami. Ale jakmile se začnou rozpouštět v teplé vodě, spustí se vlivem cyklů smáčení a vysychání na okrajích jezírek zvláštní chemické reakce. Zvyšuje se koncentrace nukleových kyselin a vznikají polymery, jako když se zlouže na mořském pobřeží odpaří voda a zbudou v ní krystalky soli. Jedná se o první molekuly RNA, předchůdce DNA. Když se jezírko znovu naplní, zapouzdří se primitivní genetický materiál za účasti mastných kyselin do mikroskopických pěnových bublinek. Vzniknou tak první buněčné membrány. Za nedlouho, přibližně za týden, jsou již mělká jezírka pokrytá žlutou pěnou z bilionů maličkých prekurzorových buněk, zaplněných krátkými vlákny nukleových kyselin, jimž dnes říkáme geny. Většina těchto protobuněk odumře, ale některé přežijí a začnou se v nich vyvíjet primitivní metabolické dráhy, až nakonec RNA začne kopírovat sama sebe. Právě zde leží počátek života. A jakmile život vznikne, vypukne v hromadě genetickým materiálem naplněných pinových bublinek z masných kyselin boj o nadvládu. Není tu zkrátka dostatek zdrojů pro všechny. A šanci zvítězit má pouze ta nejlepší pěna. Den za dnem se postupně z křehkých, mikroskopických forem života stávají formy vyspělejší a šíří se do řek a jezer. Pak přichází nová hrozba. Dlouhé období sucha, Hladina jezer pokrytá pěnou vždy během sucha poklesla o několik decimetrů. Jakmile se ale vrátilo období dešťů, jezera se opět naplnila. Letos však vlivem nezvykle silné sopečné aktivity na opačné straně planety období dešťů nenastane. Mraky pouze proletí po obloze. Jezera úplně vyschnou. Na dně zůstane pouze tlustý žlutý škraloup. Jde o ekosystém vymezený ne každoročním ubýváním a doplňováním vody, ale brutálním zápasem o přežití. A nejen o ně. Je to boj o budoucnost. Z organismů, které přežijí, totiž později vzejdou všechny živé bytosti, archea, bakterie, houby, rostliny i živočichové. V této hromadě umírajících buněk, sápajících se po každé troše živin či vlhkosti a zoufale se snažících vyhovět svému základnímu půzení k rozmnožování, najdeme jedinečný druh. Nazvěme ho Magna Superstes. Latinsky to znamená velký přeživší. Na první pohled se Magna Superstes od ostatních tehdejších organismů příliš neliší. Má však oproti nim výraznou výhodu. Vypěstoval si genetický mechanismus přežití. Později budou následovat ještě mnohem složitější evoluční kroky, změny tak extrémní, že díky nim vzniknou celé větve života. Tyto změny budou výsledkem mutací, inzercí, přeuspořádání genů a horizontálního přenosu genů z jednoho druhu na jiný. Vzniknou tak organismy vyznačující se bilaterální souměrností, stereoskopickým viděním a dokonce vědomím. Ve srovnání s tím vypadá zde popisovaný raný evoluční krok na první pohled docela jednoduše. Jde o okruh. O genový okruh. Tento okruh začíná genem A, strážcem zastavujícím reprodukci buněk ve chvíli, kdy jde do tuhého. Taková funkce byla poměrně zásadní, protože na planetě Zemi šlo v době počátku života do tuhého každou chvíli. Kromě toho okruh obsahuje gen B. Který kóduje tzv. umlčovací protein. Tento tlumící protein vypíná gen A, pokud zrovna panují dobré podmínky. Díky němu má tedy buňka možnost vytvářet vlastní kopie pouze tehdy, může-li ona sama a její potomstvo přežít. Geny samotné nepředstavují žádnou novinku. Zmíněné dva geny najdeme ve všech organismech z jezera. Magna Superstes je však jedinečný tím, že u něj umlčovací gen B zmutoval a získal další funkci. Pomáhá opravovat DNA. Dojde-li k poškození DNA buňky, umlčovací protein kódovaný genem B se vzdálí od genu A, aby pomohl DNA opravit, čímž se gen A zapne. Dokud není oprava DNA dokončena, dočasně se zastaví veškerý pohlavní život a rozmnožování. Je to logické, protože malý organismus poškozenou DNA je sex a reprodukce to poslední, co by měl dělat. Později u více buněčných organismů, například buňky, co si během opravování narušené DNA nedají pauzu, téměř jistě přijdou o genetický materiál. Před rozdělením buňky se totiž DNA odtrhne v jediném místě připojení a zbytek DNA si nese sebou. Pokud se DNA poškodí, Dojde ke ztrátě nebo duplikaci části chromozomu. Buňky pak pravděpodobně odumřou, nebo se začnou nekontrolovaně množit a vznikne nádor. Nový typ umlčovače genů, jenž také opravuje DNA, staví druh magna superstes do výhodné pozice. Když má organismus poškozenou DNA, na chvíli se odmlčí a potom znovu ožije. Je předurčen k přežití. A to je dobře. Protože nyní přichází další útok na život. Zemi zaplavují silné kosmické paprsky ze vzdálené sluneční erupce a trhají DNA všech mikrobů ve vysychajících jezerech na kusy. Velká většina organismů se přitom vesele dělí dál, jako by se nic nestalo. Netuší, že mají poškozený genom a reprodukce je zabije. Mateřské a ceřiné buňky sdílejí různá množství DNA, takže přestávají správně fungovat. Je to marné. Všechny buňky nakonec zahynou. Nezbude nic. Nic až na druh magna superstés. Když totiž paprsky začnou konat své zhoubné dílo, stane se u druhu magna superstés něco neobyčejného. Protože se protein B vzdálil od genu A, aby pomohl opravit DNA, gen A se zapne a buňky přestanou dělat téměř vše, co dělali do posud. Veškeré zbytky své energie věnují opravě poškozené DNA. Druh Magna Superstes se vzepřel pradávnému půzení k reprodukci a díky tomu mohl přežít. Jakmile skončí období sucha a jezera se znovu naplní vodou, Magna Superstes se probudí. Teď už se reprodukovat může. A tak se do toho vrvou pustí. Rozmnožuje se šíří se do nových biomů, vyvíjí se, vytváří nové a nové generace potomků. Potomků, kteří jsou naším Adamem a Evou. Nevíme, jestli Adam a Eva skutečně existovali a nevíme to ani o druhu Magna Superstes. Výsledky mého výzkumu z uplynulých 25 let však naznačují, že všechno živé, co dnes vidíme kolem sebe, pochází právě z tohoto velkého přeživšího, nebo alespoň z nějakého velmi podobného primitivního organismu. Prastarý záznam v našich genech přesvědčivě dokazuje, že v sobě každá živá bytost sdílející s námi tuto planetu nese starodávný genový okruh pro přežití ve více méně stejné základní podobě. Najdeme ho v každé rostlině, v každé houbě. V každém živočichovi. Je i v nás. Domnívám se, že tento genový okruh zůstal zachován, protože jde o velmi jednoduché a elegantní řešení, jak se vypořádat s nástrahami někdy surového a jindy zase hojností oplývajícího světa a jak zajistit přežití organismu. V zásadě se jedná o jakousi krabičku poslední záchrany, která dokáže přesměrovat energii tam, kde je jí nejvíce zapotřebí. V těžkých časech, kdy hrozí zničení genomu, tak zachrání, co se dá a rozmnožování umožní teprve za příznivějších podmínek. A je to systém tak jednoduchý a odolný, že díky němu nejenom přetrval život na této planetě, ale také umožnil, aby se chemický okruh přežití na Zemi předával z rodičů na potomky, mutoval a neustále se zlepšoval. Život tak mohl pokračovat miliardy let bez ohledu na to, co zrovna přiletlo z kosmu a jednotlivcům tento systém často umožnil žít mnohem déle, než bylo potřeba. Lidské tělo sice zdaleka není dokonalé a pořád se ještě vyvíjí, ale nese v sobě pokročilou verzi tohoto okruhu přežití, jež mu umožňuje vydržet celá desetiletí poté, co přestane být schopno reprodukce. Můžeme spekulovat, proč vlastně žijeme tak dlouho. Jedna ze zajímavých teorií například říká, že prarodiče potřebujeme, aby náš kmen učili. Když ovšem vidíme, jaký chaos vládne na molekulární úrovni, je s podivem, že vůbec přežijeme 30 vteřin, natož abychom se dožívali reprodukčního věku nebo dokonce nezřídka i 80 let. Jenže se nám to nějakým zázrakem daří. Jsme totiž potomky velmi starého rodu, který dokázal přežít. Proto jsme takzvaně velkými přeživšími i my sami. Je to však něco za něco. Zmíněný okruh, jenž se vyvinul řadou mutací v tělech našich nejvzdálenějších předků, totiž zároveň představuje důvod, proč stárneme. A jednotné číslo jsem zde použil záměrně. Je to přesně ten důvod. Vše má svůj důvod. Zaskočila li vás představa, že stárnutí má jednu jedinou příčinu, nejste v tom sami. Naprosto normální by bylo i, kdybyste nad důvodem stárnutí dosud vůbec nepřemýšleli, ani spousta biologů tomu zatím nevěnovala přílišnou pozornost. Dokonce ani gerontologové, specialisté na stárnutí, se moc často neptají, proč vlastně stárneme, pouze řeší následky. Taková krátkozrakost se netýká jen stárnutí. Například boj s rakovinou ještě na sklonku 60. let 20. století spočíval v léčení symptomů. Lékaři se tehdy ještě jednoznačně nezhodovali na tom, proč rakovina vzniká, a tak jen odstraňovali nádory, jak nejlépe dovedli, a značná část jejich práce spočívala v oznamování pacientům, že si mají dát do pořádku své záležitosti. Říkalo se, tak to prostě chodí což se říká vždycky, když něco neumíme vysvětlit. V 70. letech pak molekulární biologové Peter Vogt a Peter Dusberg objevili geny, jejichž mutace rakovinu způsobuje. Takzvané onkogeny zcela změnili pohled na výzkum rakoviny. Výrobci léků mohli rázem mířit na jasný cíl. Tumor indukující proteiny kódované geny jako BRAF, HER2 a BCR-ABL. Díky vynálezu chemických látek, jimiž bylo možné tyto nádorové proteiny blokovat, jsme místo ozařování a toxické chemoterapie mohli konečně začít rakovinu ničit přímo u genetického zdroje, aniž by léčba ovlivňovala zdravé buňky. Během následujících desetiletí se nám samozřejmě nepodařilo vyléčit všechny typy rakoviny, ale už si nemyslíme, že by to bylo nemožné. Stále více vědců zabývajících se výzkumem rakoviny skutečně překypuje optimismem. Stejná naděje zaznívala i v roce 2016 zřejmě nejpozoruhodnější pasáži posledního projevu amerického prezidenta Baracka obamy o stavu unie. Kvůli blízkým, o něž jsme přišli, i kvůli našim rodinám, které ještě pořád můžeme zachránit, udělejme z Ameriky zemi, jež vylečí rakovinu jednou provždy prohlásil Obama ve sněmovně reprezentantů v rámci výzvy k nové cestě na měsíc za léčbou rakoviny. Když zmíněným úkolem pověřil tehdejšího viceprezidenta Joea Bidena, jehož syn předchozího roku zemřel na rakovinu mozku, dokonce i někteří zapřísáhlí političtí odpůrci demokratů jen stěží zadržovali slzy. V následujících dnech a týdnech řada odborníků na rakovinu uváděla, že k vymícení nemoci bude potřeba mnohem více času než jeden rok, jenž Obamovi a Bidenovi zbýval ve státní správě. Jen velmi málo z nich však tvrdilo, že to nepůjde vůbec. Během pouhých několika desetiletí se totiž lidem podařilo zcela změnit pohled na rakovinu. Již nepodléháme dojmu, že jde o nevyhnutelnou součást lidského života. Jeden z nejslibnějších průlomů uplynulého desetiletí znamenala terapie zaměřená na inhibitory kontrolních bodů imunitní odpovědi, takzvaná imunoterapie. Imunitní buňky, nazývané t lymfocyty bez ustání střeží naše tělo před abnormálními buňkami. Dovedou je rozpoznat a zničit dřív, než se z nich může vyvinout nádor. Kdybychom t lymfocyty neměli, propukla by u nás všech rakovina už ve třetí dekádě života. Nádorové buňky však dokážou t lymfocyty oklamat, aby unikly jejich pozornosti a mohly se veselé rozmnožovat. Nejnovější a nejúčinnější imunoterapie cílí na proteiny vyskytující se na povrchu rakovinných buněk. Funguje tak, jako by z těchto buněk svlékala neviditelný plášť, jímž se maskují. Té lymfocyty je díky tomu rozpoznají a zničí. Aktuálně se sice imunoterapie využívá u méně než 10 všech pacientů s rakovinou ale zároveň probíhají stovky studií, na jejich základě by se toto procento mělo zvýšit. Urputně bojujeme s nemocí, kterou jsme dříve považovali za nevyléčitelnou. Rok co rok investujeme miliardy dolarů do výzkumu a naše snaha přináší ovoce. Naděje na přežití kdysi smrtelné choroby se prudce zvyšuje. U mozkových metastáz melanomu, jednoho z nejhorších typů rakoviny, díky kombinaci inhibitorů BRAF a imunoterapie stoupla šance na přežití od roku 2011 o 1,90 Mezi roky 1991 a 2016 klesl celkový počet úmrtí na rakovinu ve Spojených státech o 27 a snižuje se i nadále. Takové vítězství můžeme počítat na miliony životů. Výzkum stárnutí je na tom dnes podobně jako výzkum rakoviny v 60. letech. Dobře víme, jak stárnutí vypadá a jak na nás působí. Postupně se také čím dál přesněji zhodneme na tom, co ho způsobuje a jak ho držet na úzdě. Zdá se, že zbavit se stárnutí nebude tak těžké. Možná to bude mnohem snažší, než vyléčit rakovinu. Až do druhé poloviny 20. století se obecně mělo za to, že organismy stárnou a umírají takzvaně pro dobro druhu. Tato myšlenka se datuje od dob Aristotela, pokud ne ještě dále, a zdá se být celkem intuitivní. Něco podobného vám na večírcích bude vykládat spousta lidí. Jenže je to naprostý omyl. Neumíráme proto, abychom udělali prostor dalším generacím. V 50. letech 20. století začala z módy vycházet koncepce skupinového výběru, což inspirovalo trojici evolučních biologů J.B.S. Holdina, Petra Medavara a George C. Williams k vyslovení podnětných tezí o příčině stárnutí. Zhodli se, že dlouhověkosti chce dosáhnout každý jedinec. Pod vlivem svých sobeckých genů se všichni snaží rozmnožovat co nejdéle a co nejrychleji, dokud je to nezabije. Někdy se ovšem snaží příliš, jak třeba dokázal můj pradědeček, maďarský scénárista Mikloš Vitéz o svatební noci své o 45 let mladší nevěstě. Jestliže naše geny nechtějí zemřít, proč tedy nežijeme věčně? Zmínění tři biologové tvrdí, že stárneme, protože síly přírodního výběru, jichž je zapotřebí pro vybudování odolného těla, na nás působí mocně, když je nám 18, ale po čtyřicítce rychle slábnou. Do té doby už se nám totiž nejspíš povedlo předat dál tolik svých sobeckých genů, že jsme zajistili jejich přežití. Síly přírodního výběru nakonec klesnou až na nulu. Naše geny žijí dál, ale my už ne. Medavar, obdařený sklony k mnohomluvnému vyjadřování, to vysvětloval pomocí rafinované teorie nazvané antagonistická pleiotropie. Tato teorie tvrdí, že geny, které napomáhají reprodukci, s naším stárnutím nejen přestávají být užitečné, ale dokonce nám nakonec mohou začít škodit. O 20 let později dal Thomas Kirkwood z Univerzity v Newcastle otázku stárnutí organismu do souvislosti s dostupnými zdroji. Jeho teorie nazvaná Disposible Soma, neboli tělo na jedno použití, vychází ze skutečnosti, že živé bytosti mají vždy k dispozici omezené zdroje, ať jde o energii, živiny či vodu. Jejich vývoj je tudíž dán stylem života. Jehož možnosti se pohybují mezi dvěma extrémy. Buď se rychle rozmnožit a brzy zemřít, nebo se množit pomalu a zachovat si soma, neboli tělo. Kirkwood tvrdil, že se organismus nemůže rychle rozmnožovat a zároveň si zachovat odolné zdravé tělo. Na obojí zkrátka není dostatek energie. Jinými slovy, kdykoliv se v historii života na Zemi objevil živočich s mutací, jež mu umožňovala žít rychle a přitom dlouho, brzy spotřeboval všechny zdroje a byl proto vymazán z genofondu. Kirkwoodovu teorii si nejlépe vysvětlíme na hypotetických příkladech, které si lze dobře představit. Dejme tomu, že jste malý hlodavec a můžete se snadno stát kořistí dravce. Potřebujete tedy rychle předat dál svůj genetický materiál, stejně jako vaši rodiče a před nimi zase jejich rodiče. Kombinace genů, které by vašemu druhu zajistili trvanlivější tělo, se neuchytily, protože se vašim předkům pravděpodobně nedařilo predátorům unikat dlouho. A nepodaří se to ani vám. Nyní si naopak představte, že jste dravý pták na vrcholu potravního řetězce. Díky tomu bylo pro vaše geny, nebo tedy geny vašich předků, výhodné vytvořit odolné tělo, které dlouho vydrží a může se rozmnožovat po celá desetiletí. Za to si však můžete dovolit vyvést jen pár ptáčat za rok. Kirkwoodova hypotéza vysvětluje, proč myš žije tři roky, zatímco někteří ptáci se dožijí i stovky. Také docela elegantně objasňuje důvod, proč se právě nyní prodlužuje život amerického leguána Anolise Rudokrkého. Před několika desetiletími se totiž ocitl na vzdálených japonských ostrovech, kde mu chybí přirození nepřátelé. Zmíněné teorie odpovídají našemu vnímání světa a jsou obecně uznávané. Jednotlivci nežijí věčně, protože ve světě, kde stávající stavba těla perfektně splňuje potřebu předávat dál sobecké geny, přirozený výběr nesmrtelnost zavrhl. A protože všechny živočišné druhy mají omezené zdroje, vyvinuli se do takové podoby, aby dostupnou energii využívali buď na rozmnožování, nebo na dlouhověkost, ale ne na obojí. Platilo to už pro druh Magna Superstes a ve stejné míře to platilo a stále platí pro všechny organismy, které kdy žily na zemi. Až na jeden. Homo sapiens. Tento velice neobvyklý druh, díky poměrně velkému mozku a prospívající civilizaci překonal všechny nedostatky, jež mu evoluce nadělila slabé končetiny, zimomřivost, špatný čich a oči, které vidí pouze ve dne a jen viditelné spektrum, a nepřestává s inovacemi. Dokázal si zajistit dostatek potravy, živin i vody a zároveň se umí chránit před predátory, nepříznivým prostředím, infekčními chorobami a konflikty. Všechny tyto překážky mu kdysi bránily žít déle. Po odstranění zmíněných hrozeb by mohlo dalších pár milionů let evoluce jeho život prodloužit na dvojnásobek, čímž by se přiblížil délce života jiných druhů na vrcholu žebříčku. Nebudeme ale muset čekat zdaleka tak dlouho. Náš živočišný druh totiž pilně vynalézá léky a technologie, které mu zajistí podobnou odolnost, jakou mají druhy žijící výrazně déle. Doslova tím překonává vše, co mu nezvládla zajistit evoluce.